Mario, vieni a Quilibert. Uvítací výbor, co? Říkal jsem, abyste se dočistit ty vyhnul. Mám rád břitvu ostrou, vy ne? Nechcete oholit? Zítra odjíždí dostavník do Ebelin. Chci, abyste s ním odjel. To nejde. Šerif z Ebelin mě poslal sem. Měli byste se domluvit a obměnit slovník. V posledních 5 městech jsem všude slyšel to samý. Dobrá, tak zůstanete ve svém pokoji až do pozítřka. Pak vás doprovodím na vlak a pošlu na západ. Musíte se smířit s nepříjemným faktem. Jsem ve stavu absolutního finančního kolapsu. Nemám peníze ani na vlak. Šen si mi v Griffinu říkal, že máte pěkný balík. Měl jsem u něj v sejfu 10 000 dolarů. A kde myslíte, že jsou? Jak víte, musel jsem spěšně opustit město. Za ty 2 koně, co mi dal, jsem zaplatil po 5 000 za kus. Co vy na to? Ručník, prosím. Díky. Všichni si můj život cenějí neuvěřitelně vysoko. Vajete. Kolik vyděláváte? Řekl bych takovou 100 měsíčně, ne? Chcete mě podplatit? Kdepa, vás ne. Cítím se nucen předložit vám obchodní nabídku. Celkem dobrý. Máte úspory? Něco mám. Jednou si budete chtít koupit malý ranč, co? Já vám to usnadním. Založíte mě 1000 a já se s vámi rozdělím o výhru. Přijíždějí kovbojové a bude se hrát o vysoký sázky. 50-50. Našla by se spousta lidí, co by do mě investovali za 10%. Ale líbíte se mi, Vajete. Líbí se mi váš ohos. Proč tak velkomyslný podíl? Holič potřebuje tohle, vy jako šerif pistoli, já jsem hráč. Mým nástrojem jsou peníze. A zaručíte mi, že neprohrajete? Já neprohrávám. Pokr hrajou zoufalci, který toužejí po penězích. Jenomže já nemám co prohrát. Včetně života. Tak platí? To je ale zatracená drzost. No, v tom případě mi budete muset půjčit na vlak. Halliday, už jsem udělal v životě pár pitomostí. A teď udělám další. Dovolím vám tu zůstat. Co tak najednou? Líbí se mi váš ohos. Můžete zůstat, ale pod jednou podmínkou. Žádný nože, pistole ani mrtví. Žádný nože, pistole ani mrtví. Přesně tak. Máte moje slovo, gentlemana.